Tenhle březnový Forbes je fakt medový. Je to první jarní číslo a jak se na jarní číslo sluší, je plný inspirace a optimismu, který potřebuješ. Je v něm příběh tadyhletoho chlapíka, co vyrábí Marlenku a je to jak z Hollywoodu, je v tom válka, útěk, krach, náhoda a taky štěstí a nakonec je ten krásný sladký konec. Sladký to mají taky dva noví miliardáři z Česka. Dva noví na seznamu nejbohatších lidí z Česka a pro ně to rozhodně nekončí, jejich sladká jízda bude pokračovat 100% ještě dál. Sladký to můžeš mít taky ty, když se podíváš, jak se investuje do nemovitostí, jak vypadají nejdražší domy a byty v Česku a mrkneš na svůj účet, jestli na ně náhodou máš, myslím, že ne. Ale nemusíš být smutný, protože si k tomu můžeš dát rum, k tomu zjištění, že na to nemáš, a to se svět potom bude jevit daleko veselejš, než na první pohled vypadá. A víš co? Měl bys si to koupit kdy? Ty to víš. Teď. Prostě teď.